Vážení a milí posluchači, vítám vás při dnešním pátečním vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnes si budu opět povídat s mým milým, já už můžu říct kolegou, Jirkou Froňkem, kterého zdravím opět po Skypeu. Jirko, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme. Tak, to jsem moc rád. My dnes, kromě tedy nějakých aktuálních zpráv a záležitostí, tak se vrátíme k včerejší demonstraci. Demonstraci, která proběhla v podstatě na více částech Prahy. Byla to demonstrace proti vysílání ČT a za svobodná média. Tak jak jste zvyklí, vážení a milí posluchači, tak samozřejmě je pro vás připraven i studiový telefon na čísle 608 065 958, kam můžete po celou dobu vysílání našeho pořadu posílat vaše SMS zprávy a můžete samozřejmě od 20. hodiny a 15. minuty na tento telefon i volat. Určitě se na vás budeme velice těšit. Tak, jak jsem avizoval, tak nejdříve se ohlédneme za tím včerejším protestem a potom si k němu povíme pár věcí, protože já je považuji za velice důležité a to už i z toho důvodu, že samozřejmě vy, co jste tam nebyli, tak jste za prvé nemohli zaregistrovat tu atmosféru, která tam byla, a za druhé ani na záznamech, ať už video či jiných, není v podstatě zachyceno to, co jsem tam například viděl a zažil já. Takže než ale se pustíme do povídání, tak já vám zkusím zde přehrát ten včerejší krátký proslov, který jsme tam s Jirkou Froňkem měli, a tedy před Českou televizí, a pak se samozřejmě k tomuto tématu zpět vrátíme. Přátelé, díky za váš vzkaz, to si všichni přejeme. Režim začíná být velmi tvrdý, máme tady Pepu Skálu a pana Vladimíra Kapala, kteří byli trestním příkazem posláni na 8 měsíců, tuším, do vězení s 13-měsíčním odkladem za to, že rozebírali v rádiu historická fakta o katyňském procesu. Máme tady další neuvěřitelné příklady Patrika a s Tomášem, kteří jsou ve vězení na 6 až a 10 měsíců za to, že si emotivně řekli to, co si spousta lidí v naší zemi myslí. Takže ten systém opravdu začíná dělat strach. Už vlastně od února jsme se dočítali v médiích, slyšeli České televizi i v ostatních médiích, že kdo se bude vyjadřovat ke svým geopolitickým názorům a bude podporovat Rusko, že bude na 3 roky do vězení. Ono by to stačilo říct jednou, že taková možnost je, ale to, že nám to říkali každý den, to je vytváření strachu. A to, že se ty lidi z veřejného prostoru, kteří jsou vidět, že se takhle exemplárně posílají do vězení, to je také vytváření strachu. A přátelé, k tomu vám něco řeknu. Terorismus je definovaný jako vytváření strachu z násilí nebo užití násilí za účelem dosažení politických cílů. A z mojeho pohledu to, co dělá naše vláda, náš stát, náš systém, naše soudnictví, naše státní zastupitelství a naše média, tak z mého pohledu se jedná o terorismus. Není v tom, co vysílá, ale v tom, co nevysílá. Dovolte mi přivítat tady na pódiu dalšího řečníka,
kterým není nikdo jiný než místopředseda spolku Tradiční rodina, publicista, občanský aktivista a v současné době i moderátor studia Berlín Svobodného rádia, pan Zdeněk Chytra. Ahoj. Přátelé, já vás moc zdravím, je vás tady strašně moc, díky, že jste tu vydrželi v té zimě. Já jsem hrozně dlouho nemluvil takhle při takovou masou lidí. A jak tady zaznělo od Vládi Vrábela, tak Vláďa Vrábel zmínil teďkon ten případ týkající se Svobodného rádia jako spolku Vladimíra Kapala, Josefa Skály a Jiřího Šifrína, kteří vážně čelí žalobě za údajný přečin, a nyní poslouchejte, popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidia, a to za akademickou debatu týkající se masakru v Katyni, která byla odvysílána 2.7.2020. Přitom tato debata se opírala o zdroje, které v tom vysílání zazněly. Můžete si každý, kdo chce, ten pořad pustit, je stále v archivu a sami posoudit, jestli došlo k těmto činům, či nikoliv. Samozřejmě tato skutečnost vyvolala vlnu solidarity a lidé dokonce posílají i žádosti o milost prezidentu republiky. Prosím vás, každý, kdo se chce připojit, prosím, neposílejte panu prezidentovi žádosti o milost, ale žádosti o abolici, která má v současné době větší váhu. Já jenom za sebe říkám, že protože je ohroženo i Svobodné rádio jako spolek, že my, já ani tady kolega Jirka Froněk, který se mnou vysílá páteční pořady většinou, rozhodně nepřestaneme přinášet zprávy a nepřestaneme vysílat. Děláme to strašně dlouho, já zprávy přináším už 7 let a nikdy mi nikdo je nemohl vyvrátit. A teď se dostanu k České televizi. Ta je dlouhodobě v úzké spolupráci s německou veřejnoprávní televizí ARD. Ta překročila minulý týden již veškerou únosnou mez, což dokazuje hlavní zpravodajská relace ARD v Tagesschau. Zde byl minulý týden zveřejněn komentář zaměstnance ARD jménem Nils Damps o převzetí Twitteru Elonem Muskem, který chce dát prostor na této sociální síti všem názorům. A já vám nyní v češtině samozřejmě to vyjádření přečtu. Musk také oznámil, že Twitter se stane tržištěm debat, ale zjevně rasistickým nebo spikleneckým krysám by také mělo být umožněno vylézt ze svých děr na jeho tržišti. Twitter může zůstat relevantní pouze v případě, že tyto krysy, aby zůstaly na trhu, budou zaraženy zpět do svých děr. Tento zaměstnanec veřejnoprávní televize samozřejmě nebyl ani vyhozen, ani na něj nebyly podány žaloby a nenesly za to ani žádné důsledky, protože jeho dehumanizace odpůrců byla namířena proti odpůrcům systému a vlády. Dehumanizaci lidí, kterou tento redaktor veřejnoprávní televize ARD použil naposledy v médiích hitlerovský režim, jenž své odpůrce, též slovem krysy, v němčině ratten, dehumanizoval. Tak to fungují. Fungují západní veřejnoprávní
média. Znovu opakuji, že Česká televize je ve velmi úzké spolupráci s německou ARD. Dokonce, když jsem naposledy hovořil na jedné z demonstrací před Českou televizí, tak jsem upozornil na skutečnost, že ve zpravodajství nejsou ani schopni sami napsat a utvořit zprávu a že si klidně vezmou zprávu z ARD, kterou slovo od slova přeloží a zde ji odvysílají. Tenkrát kolem toho byl takový poprask, že to dokonce i v České televizi dementovali. Já nevím jak vy, ale pokud někdo používá takováto nacistická hesla, ještě ke všemu veřejnoprávní médium, vůči odpůrcům systému politického, potom je zde něco velice špatně. A já znovu říkám, my se vás nebojíme, my se nenecháme dehumanizovat, my do žádných děr zalézat nebudem. A naopak, my z těch děr teprve vylézat začínáme. Nechci dneska dlouho zdržovat, já vám moc krát děkuju, já jenom na jednu větu ještě předám kolegovi Jirkovi Froňkovi a buďme silní příští rok nás bude určitě mnohem víc, protože i němečtí prosystémoví odborníci již veřejně přiznávají, že příští rok přijde taková recese, že to vyžene i tu spící většinu ven do ulic. Já vás, přátelé, jenom v rychlosti chci všechny pozdravit. Jsme všichni promoklí, prochlazení, ale musíme se pochválit. Na rozdíl od toho, abychom chválili Českou televizi, kterou pochválit bohužel vůbec nemůžeme. Včera nakrátko jsem jenom zhlédl Českou televizi a zjistil jsem, jaký prej jsou demonstrace, koncerty a tak dále, něco málo vyjmenovali, ale na demonstraci před budovou České televize úplně zapomněli. Tak vážení a milí posluchači, toto byl záznam ze včerejší demonstrace, kde jsme na pár minut vystoupili já a Jirka Froněk. Já když jsem to nyní znovu sledoval, protože jsem to měl i s obrazem, tak skutečně mi šla husí kůže po těle a to právě z toho důvodu, že za prvé tam bylo neuvěřitelná spousta lidí a za druhé, že to bylo opravdu velmi emotivní a jak jste sami mohli slyšet, tak veřejnoprávní média se dnes již neštítí a to se bavíme o těch evropských hodnotách, o těch evropských veřejnoprávních médiích, která úzce spolupracují, jak zaznělo v tom příspěvku i s Českou televizí, takže se neštítí používat i nacistická, vysloveně nacistická hesla. Je to něco naprosto skandálního. Samozřejmě tam bylo málo prostoru, tak já k tomu jen dodám, že veřejnoprávní ARD se za tento, řekněme, za tento skutek toho pracovníka sice omluvila s tím, že tedy nechtěla nikoho dehumanizovat, nicméně ta dehumanizace a toto heslo zaznělo a je to něco skutečně příšerného.
Jirko, já než se dostanu ke svým postřehům, tak já dám slovo tobě. Ty jsi tam samozřejmě byl se mnou, tak jestli můžeš... Jestli můžeš našim posluchačům sdělit nějaký svoje poznatky z toho, co neměli možnost vidět a slyšet, co jsi viděl ty, a já potom to doplním, protože tam bylo opravdu velice zajímavých věcí, a až se dostanu na konec té demonstrace, tak to bylo něco, co v podstatě se nepovedlo ještě nikdy nikomu, to, co se povedlo na této demonstraci. Takže Jirko, předávám ti slovo. Jo, děkuju. Já jsem tam původně neměl ani mluvit. V podstatě jakoby jsem mluvil jenom díky tvý iniciativě. Jinak bych, jak jsem tam nalez, tak bych zase slezl. Co bych chtěl ještě trošku jakoby doplnit a rozšířit, kdybych tu možnost měl tam mluvit, jakože možná třeba někdy do budoucna mít budu, tak já jsem vymyslel takový jakýsi novej termín, jo, že Česká televize v podstatě, nebo vůbec ty mainstreamový média, tak se dopouštějí informační genocidy. Ano, ano. Jo, oni prostě mají ten svůj jakoby informační koncentrák, do kterého přichází informace, jo, zleva zprava. A pak je tam nějaký prostě redaktor nebo šéfredaktor, prostě někdo, kdo tyhle ty informace sortuje. Jo, a jedna informace jde doleva, třeba jakože bude vypuštěná zase ven, jo, objeví se v novinách, a nějaká informace jde doprava, jakože zmizí, zmuchlá se, smaže se, zlikviduje se. Jo, tak takhle vlastně mass media teď fungujou, a mě to poměrně jako dost vadí, protože my tady přinášíme nějaký informace, který existujou, ale prostě jsou nějakým způsobem a z nějakého důvodu prostě cenzurovány a neexistujou. A já už jsem to říkal posledně, jo, tady opravdu ty český média můžeme rozdělit jakoby ani ne na půl, ale prostě spíš malý množství z českých médií tak prostě dává nějakou zprávu, která je v podstatě ve světových médiích úplně běžná. Jo, ve světových médiích některé ty zprávy prostě jsou jako dobře zpracovaný, mají nějakou informační hodnotu, ale sem se už jako nedostanou. Jako kdyby prostě nás někdo chtěl odříznout od zbytku světa a ládovat nás jenom těma informacima, který uznají za vhodný. Jo, stejně tak jako dneska jsem si otevřel nějaký noviny, teď nevím který teda, a strašně se tam řešilo, že nějaká ženská si vzala nějakýho panáka, nebo panáka, nevím jestli slaměnýho, nebo jo, prostě vyrobenýho, a že teď jako jejich vztah má prostě krizi, protože snad jí jako podváděl. Jo, tak to je prostě zpráva, která je úplně k ničemu nic nevypovídající. Ano, Jirko, promiň, tato zpráva, ta se objevila včera i na Österreich 24, na rakouském webovém zpravodajském webovém serveru, a tam šlo o takovou šitou figurínu muže, kde teda, jak jsi říkal, ta figurína měla tu ženu podvádět, a teď se rozvádí. Jo, je to samozřejmě v kontrastu dnešní doby je to zpráva naprosto zbytečná. Na druhou stranu tady ukazuje, jakým způsobem, nebo ne jakým způsobem, ale jaká hlavní témata jsou pro ta média v podstatě jako stěžejní. Já jenom k tomu dodám, že německá média veřejnoprávní, ale i ta mainstreamová, můžu jmenovat Sat.1, můžu jmenovat RTL, můžu jmenovat ProSieben, tak jedou neuvěřitelnou, ale neuvěřitelnou genderovou LGBT propagandu. To je
tak silná propaganda, tam se objevují takové věci, že toto, kdyby si dovolili u nás v České republice, tak samozřejmě to zvedne takovou vlnu odporu. O tom naprosto nepochybuji, že by asi měla ta média co vysvětlovat. V Německu jsou na to už nějakým způsobem zvyklí. Samozřejmě se proti tomu i protestuje, ale je to prostě tak, jak to je. Ta propaganda je naprosto, jak říkám, šílená. Na druhou stranu Česká republika a česká média, na rozdíl od těch západních, jedou proukrajinskou a protiruskou propagandu v takové míře, ale v takové míře, a to jsem chtěl včera taktéž sdělit na té demonstraci, ale tam byl časový samozřejmě stres, jak se říká, takže já jsem spoustu věcí vynechával, že i ta veřejnoprávní německá ARD, tak tam se diví to vedení, až do jaké míry česká televize, česká veřejnoprávní televize v podstatě s tou propagandou zachází. Takže oni ty propagandy v podstatě fungují všude, akorát v jedné zemi víc a v jedné zemi míň. Ono je to vždycky cílený na to obyvatelstvo, na tu mentalitu a tak. Oni to samozřejmě nejsou žádní hlupáci, ti, co vedou ty veřejnoprávní média. Oni moc dobře vědí, kde a na koho, jakým způsobem mají cílit, a podle toho je to tak rozdělené. My, co samozřejmě sledujeme nebo máme možnost sledovat ta média z více zemí, tak samozřejmě my to můžeme krásně prostě pozorovat a krásně se v tom vyznat. Ale taková obyčejná babička tady z nějaký vesničky, která prostě si ráno zapne ČT nebo ČT, nedej bože, ČT24 a poslouchá tam tu propagandu jednostranou, šílenou od rána do večera, tak ta prostě asi těžko bude vědět, co říkají na já nevím, v Tagesschau nebo podobných pořadech v Německu, jo. Takže to jenom pro doplnění. No, on jako obrovský problém je v tom, že v podstatě veřejnoprávní televize, konkrétně ČT, že jo, a ČT24 taky, tak dělají propagaci vládě, jo, dělají jakoby provládní propagandu, jo, od toho v podstatě je ta televize, jo, že většinu toho, co chce vláda sdělit lidem, nebo to, co jim vypráví, že by si myslet měli, no tak se objevuje právě tady v těch televizích, že jo, jo, prostě. No, to je jako základní problém. Pak je tam další problém ten, že tam probíhá obrovská cenzura. Není tam vůbec ta pluralita, není tam vyváženost názorů, protinázorů, jo, neobjevují se žádný jiný řešení, žádný jiný jakoby směry, jo, vždycky jenom je jedno jediný, jo, jedna jediná pravda. Jo, je to opravdu, ano, jak z Orwellovského 1984. Ono prostě je to absolutně se neakceptuje nic jiného. Ono je to trošičku ještě jinak. Ono je to tak, že česká televize, samozřejmě tady se dlouhý roky říkalo nebo tvrdilo, že česká televize se musí odpolitizovat, česká televize, že tam nesmí mít žádná politická strana vliv a podobně. Na českou televizi žádná politická strana žádný politický vliv nemá. Proč? Protože politická strana se sama chová dlouhodobě, česká televize se dlouhodobě chová sama jako politická strana. Když si všimneme v podstatě za ty roky dozadu, jakým stylem a způsobem ona vysílá, tak ona jede nikoliv pro politickou stranu propagandu, ale pro systémovou propagandu. A ať bude u vlády kdokoliv, pokud se nezmění
vedení České televize, pokud se nezmění zákon o České televizi, pokud se nezmění samozřejmě členové v radách a podobně, tak se nic v podstatě s Českou televizí nezmění. Česká televize totiž to pobírá dotace z Evropské unie a díky tomu, že pobírá tyto dotace, tak je vázána a zavázána samozřejmě sdělovat nebo dělat zpravodajství a publicistiku a všechny pořady tak, aby byly v podstatě, aby propagovali tu Evropskou unii a ten systém. A v roce 2015, včera jsem tam mluvil s paní Vítovou a ona se mě zrovna na to ptala, že v roce 2015 právě unikl záznam z jednání, tuším, Rady České televize, kde to tam ten jeden člen té rady vysloveně natvrdo tak to vypálil. Dnes už já jsem to se pokoušel hledat, ten záznam, nenašel jsem ho, pravděpodobně už je odstraněn z internetu úplně, ale my si na to pamatujeme. A pokud bude Česká televize napojená na penězovody Evropské unie, tak ona se prostě bude chovat jako politická strana, nikoliv jako veřejnoprávní médium. Proto se v České televizi děje to, co se děje, a proto tam neexistuje žádná pluralita názoru, tak, jak to ty popisuješ. Takže my jsme to tam chtěli zmínit, já nevím, jestli paní Vítová to tam zmínila, jak říkám, mě se to do toho proslovu nevešlo, nicméně tak to je. A došlo k potyčce, nevím, Jirko, jestli jsi z toho všiml, na tom průvodu došlo k potyčce, takový slovní přestřelce, ostřejší, mezi redaktorem Newsroom 24, pořadu Newsroom 24, a mezi tedy těmi demonstranty některými, kde tedy si nepřáli ti demonstranti vůbec být na cokoliv tázáni a být natáčeni. Já samozřejmě se vůbec nedivím, protože Newsroom 24 je naprosto tendenční pořad. Nevím, jestli to víš, Jirko, a nevím, jestli to vědí i posluchači, ale my tady máme zákon, který je dva zákony předtím právě, který použili teďkom proti Svobodnému rádiu o té propagaci genocidy, tak existuje zákon, který se jmenuje apartheid a segregace, tak nějak. A právě Newsroom 24, tento pořad, dle mého názoru, ten trestný čin podle tohoto zákona naplňuje, protože takové tendenční, jednostranné, dehonestující pořady, jako je Newsroom 24, dle mého názoru prostě tu společnost segregují, protože tam je poukazováno stále na jednu skupinu lidí. Takže to je jenom tak jako na okraj, jo? Jirko, vracím ti slovo, pokračuj. Ne, v pohodě to, já tě spíš jenom tak trošku ještě popíchnu s tím. No. Tady je jako tendenčně vidět to, že oni se dělá takhle z odpůrců, nebo vůbec řečeno z opozice, tak v podstatě se odličťuje. Jo? Oni už nemluví jako o lidech, kteří mají jiný názor, jo? Nemluví o lidech, kteří byli na demonstraci, jo? Ale oni mluví o lidech jako o švábech, jo? Jako o nějakých trolech, o nějaký, já nevím, bandě bláznů a podlidí a takovýhle ty jako úvahy, jo. A to je ta dehumanizace, ano. No, to je ta dehumanizace, o který jsi hovořil, jo. Takže u nás je jakoby v plném proudu taky, jo. Akorát já mám s tím takový problém, jo, v tom, že tím, že začne většinová společnost, nebo aspoň ta část, jo, která je na straně
v uvozovkách na straně jako České televize a tohohle systému, tak nás začne vnímat jako úplně někoho jiného, jako někoho, kdo jeho život nemá v podstatě žádnou hodnotu, jo, může být kdykoliv zašlapanej, zmlácenej, jo, do budoucna třeba i zabitej a tak dále, jo, a to je prostě obrovský nebezpečí, který v těchto médiích, jo, a nejenom v těch, jo, ale všeobecně v těch mainstreamových, tak prostě převažuje. A když tak nějak jako pozoruju ty naše oponenty názorový, tak oni už to jako vzali za svý, jo, že my nejsme prostě lidi. My pro ně nejsme lidi. Jo, my prostě, co si myslíme, něco jinak, nebo přemýšlíme nad něčím, tak v podstatě nemáme právo na život, jo, nezasluhujeme si žít ve společnosti, proto nás taky kdekdo odsouvá do Ruska a tak dále, přitom vůbec o Rusku se ani bavit nemusíme, jo, my řekneme akorát jednu zásadní věc, jo, proč třeba Péťa Fiala, jo, když tak vyprávil o té německé solidaritě a tak, jo, prostě, že nás Německo nepodrazí a že nás vždycky podrží a blablabla, nesmysly, tak náš průmysl v podstatě posílá do krachu, jo, a když Německo svůj průmysl zachraňuje tím, že ho sanuje, posílá tam prostě hromady peněz, tak Fiala k tomu neřekne vůbec nic. A na druhou stranu tady totiž ani není žádný novinář, který by se ho na to zeptal. Ano, je to tak. A já k tomu ještě dodám, promiň, že zase skáču do řeči. Ne, v pohodě, ale to je jeden tomu, příklad za všechny. Já k tomu ještě dodám, že Německo nejenom, že sanuje těma 200 miliardama, který si taky Němci museli půjčit, 200 miliardama eur ten svůj průmysl, ale tím, že oni tam nalili takovou spoustu peněz, tak samozřejmě ta solidarita se úplně vytratila a změnila se v naprostý opak, protože ona znevýhodnila ekonomicky slabší země a ještě ke všemu tím zapříčinila, a to i u nás, další zvyšování cen energií. Takže tohleto je ta evropská solidarita, ze kterou se Fiala ohání, ale přitom opak je naprostou pravdou. Jemu se to naprosto rozsýpá pod rukama, protože on samozřejmě nevyjednává, on jen poslouchá to, co mu kdo buď to z Bruselu nebo z Berlína nadiktuje. A je to samozřejmě pro tenhle stát, pro Českou republiku naprosto likvidační. My si to v příštím roce, nebo my to v příštím roce velmi tvrdě pocítíme. O tom není prostě pochyb. No je to naprostá katastrofa, jo, ten Fiala, že jo. Protože vem si, že my jsme teď momentálně předsednická země Evropské unie. A on má prostě, podle mě, má prostě strach vůbec něco říct, aby ho zase neseřval někdo, jako tam si ho dovolil seřvat ten Belgičan, jak, jo, to si možná všichni vzpomenou, jak tam dřepil v té lavici jak malej školáček a psal si rožákovský poznámku od toho Belgičana, jo, tam. To bylo naprosto jako skandální, jo, že prostě to takhle nějaký poslanec bezejmenej tam prostě seřve jakože českýho premiéra nebo jo, předsedu vlády a on s tím nic v podstatě neudělá, ani neoponuje, ani neodejde, ani nic, jo, nechá si to prostě všechno tohleto líbit, takže já si myslím, že s Německem on to má podobně, jo, že i kdyby prostě cokoliv se stalo, tak prostě on si to nechá líbit, jo, a takovýho prostě premiéra s prominutím poseroutku, jako my rozhodně nepotřebujeme a ještě ne v takovýhle těžký době, jakou teď momentálně tak nějak prožívám. Ano, na úkor občanů České republiky. Protože on nás zastupuje, že jo, on mluví naším jménem. Ano. Jo, takže jo, to, že on je posera, tak odnášíme my, jako občané, že jo, on ne. Mhm.
Je to tak. Tak, aby jsme se posunuli trošku dál, tak já jenom k těm postřehům. Já jsem si všiml dvou velice zajímavých věcí. Když ty průvody, protože byly dva, jeden vlastně od Václavského náměstí na Kavčí hory a potom z Kavčích hor pod ukončení tedy těch proslovů na Národní třídu, tak jsem si všiml, že byly sice i z řad tedy přihlížejících lidí, kolem kterých jsme procházeli, pár negativních reakcí, ale překvapilo mě, kolik jich bylo pozitivních. Auta troubily, když jsme šli po magistrále. Lidi mávali, křičeli, bylo to, sympatizovali, bylo to něco neuvěřitelného. A je vidět, že ta nálada v té společnosti, aspoň podle toho, co jsem včera zaregistroval, tak je skutečně velice vypjatá. Ale čeho jsem si všiml a o co se s vámi chci podělit a co považuji za naprosto, naprosto nejdůležitější. My jsme došli na Národní třídu. Na Národní třídě byla samozřejmě Česká televize, byly tam dva přenosové vozy, byla tam taková jako kdyby výstava prostě s fotografiema dobovejma a byly tam k tomu samozřejmě nějaký ty texty napsané, měli tam Anton dobový VB, já si ještě pamatuju na ty žluto-bílý auta. A my, když jsme tam přišli, tak na těch chodnících tam stáli, řekněme, naši političtí oponenti, přívrženci tohoto režimu. My, když jsme tam šli, tak jsme tam, a když tam přišla ta masa těch našich lidí, tak oni byli, bych řekl, udivení, protože my jsme tam přišli s tím, že jsme tam skandovali hesla protivládní a protisystémová. A většina z těch lidí, která na té Národní třídě byla, tak byli v naprostém šoku. Oni toto nečekali. A samozřejmě tam byl jeden provokatér, který tam něco začal řvát o Putinovi, z řad demonstrantů tam o Putinovi nepadlo samozřejmě, nebo o Rusku ani slovo, ale on tam byl úplně osamělej a v podstatě tam ze sebe udělal úplnýho pitomce. A my vlastně tam, když se to rozpustilo, tak policie nás samozřejmě vyvedla zpět jako za roh na tu Národní třídu, aby jsme se mohli v klidu rozejít. A bylo to úplně v klidu. A ta atmosféra tam byla opravdu, jako kdyby se na chvíli, řekněme, zastavil čas, ne v té době, v tom roce 89, ale celkově, jak kdyby se prostě zastavil čas. A teď to bylo takový jako aha, tak ona sem přišla najednou masa lidí, která prostě to vidí všechno tak nějak jinak. A je jich tady 10x víc než nás. Jo, takže tady na tom, mně se tenhle okamžik strašně líbil, protože ti, co tam byli, včetně štábů České televize, mainstreamu, těch řekněme, příznivců a přívrženců tohoto systému, tak stáli v němým údivu a nezmohli se vůbec na nic. A to jsou tak závažní a tak důležitý momenty, které nám prostě říkají, když budeme držet spolu a ukážeme, kolik nás je, tak oni se nezmůžou vůbec na nic. Takže to byly takový ty nejdůležitější postřehy a momenty. To, že byly vylidněný budovy České televize, že dostali, většina zaměstnanců dostala včera náhradní volno a podobně, to samozřejmě taktéž o něčem svědčí, když tam přišla ta masa lidí. Ale tohle jsem potřeboval vám, posluchačům, samozřejmě sdělit.
Takže to je na závěr k té demonstraci z toho včerejška. Ne, na závěr, ještě mám jednu věc. Mainstreamová média nenechala na sebe dlouho čekat a samozřejmě ten seznam zprávy, což je z mého pohledu úplně ta nejhorší propagandistická jednostranná v podstatě mediální žumpa, která mainstreamová, kterou my tady máme. Ale na druhou stranu musím uznat, že oni si to můžou dovolit, protože jsou soukromé médium, tak zveřejnila příspěvek, který napsala tady redaktorka, nebo zveřejnila redaktorka Stanislava Benešová, a to v 7:30 večer, s fotografií žena s čepicí v barvě ruské vlajky a mírovou holubicí. A samozřejmě tam je paní, která má toho kulicha na té fotce, dole červená, veprostřed modrá, nahoře bílá. A okamžitě dala k tomu článek Pochod na Kavčí hory, lidé demonstrovali s čepicemi v barvách ruské vlajky. Vážení, netrvalo dlouho a samozřejmě lidé si toto nenechají jen tak líbit. Lidé jsou zvídaví a zvědaví, tak pátrali a našli tady na internetovém obchodu, já nebudu jmenovat značku, ale našli na internetovém obchodu vyfocenou slečnu právě s tímto kulichem reklamním a s drezem hokejovým České republiky nesoucí a pod tou fotografií je nápis Čepice v národních barvách, Češi do toho. Takže tady máme naprostý důkaz a naprostou, tady není už o čem spekulovat prostě, odkud ta čepice pochází, co ta čepice symbolizuje nebo má symbolizovat a je úplně jedno, jaký pořadí těch barev tam je, protože o to tady nejde. Tady jde o původ toho kulichu a samozřejmě, protože ten původ popisuje motivaci a důvod, proč si to ta zmíněná paní vyfocená právě seznamem zjevně zakoupila a vzala na tu demonstraci. Čepice Češi do toho. Takže tady vidíme tu manipulaci a já se nad tím mohu pouze usmát. Bohužel mainstream má velký dosah a opět, když jsem sledoval ty diskuze, tak spousta lidí na tuto lež, na tuto dezinformaci a na tuto manipulaci zveřejněnou redaktorkou Stanislavou Benešovou, tak skočila. Takže to je jen takový příklad jeden z mnoha. Já jsem to chtěl taky zmínit, jo, tohleto. A mě teda rozesmálo, že se pak někdo jako začne hádat o tom, v jakém pořadí ty barvy jsou, aby jako člověk poznal, jestli je to český, ruský, já nevím jaký. To je takový v podstatě nepodstatný detail. Já si myslím, že většina obyvatel téhle země asi ani neví, v jakém správném pořadí by to mělo být. To je první věc. A druhá věc je, že když už teda se někdo chce hádat o pořadí, tak to není teda jenom ruská, jo, trikolora, ale taky srbská, taky slovinská. A když by se jednalo vůbec o trikoloru jako takovou, tak se můžeme bavit klidně i o Holandsku, o Filipínách, o Francii, o prostě obrovském množství států, který má tyhle ty tři barvy. Jo, to se můžeme bavit klidně i o Spojených státech amerických a o Británii a já nevím, co všechno. Všichni mají prostě jakoby tu modrou s červenou a bílou. To není nic asi jako úplně neobvyklýho, že jo, ve světě. Jo, a tady jde vidět ta jejich ubohost, že prostě jsou schopní se chytat kde jakýho detailu. Za chvíli tam
přijde někdo, já nevím, v oberlích a oni řeknou, že to je válečnej invalida z Chersonu, jako jo, nebo já nevím, jo, prostě mně už to přijde úplně úchylný, co oni jsou schopní všechno jako navymýšlet, jo, prostě úplně ano, bláboli, ano. Nesmysly a já teda doufám, že prostě většina společnosti to vidí stejně, že si řekne, to je úplně blbost, kdo by to řešil, že jo, to je úplně jedno, jo, a hlavně, když už teda chtěli něco nějakým způsobem teda prokázat nebo dokázat, tak by bylo taky vhodný, aby se tý paní zeptali, jo, co to má za čepici, kde tu čepici koupila a v jakém smyslu jí má na hlavě, nebo proč jí má na hlavě. A ne jako, že jednostranně někde si pořídí fotku z tisíce hlavýho davu, prostě jednoho člověka a z něho pak dělají nějaký závěry, že tam vlastně všichni přišli a že všichni měli ruský čepice a já nevím, kde jaký jako nesmysly, že to je hloupost. Tak já třeba vím z vlastní zkušenosti, že Seznam, když chce někoho dehonestovat, tak s ním absolutně nekomunikuje. Já už jsem o tom tady hovořil několikrát, hovořil jsem o tom nedávno. Jinak já se omlouvám, toto neotiskl Seznam.cz, ale Novinky.cz, ale já mám takový dojem, že oni jsou propojený, tak ono je to jedno. Jo. Nicméně paní redaktorka Černá mě taky kdysi o mě natočila reportáž, která byla plná domněnek, manipulativních lží, nesmyslů a když jsem jí pak napsal a snažil se jí kontaktovat, tak to zůstalo naprosto bez odezvy. To jsem si ještě naivně myslel, že by se s nimi dalo nějakým způsobem komunikovat. Nedalo. A nedá. Oni mají přesné politické zadání, jak informovat, o čem informovat, takže o tom víme. Jirko, dobrý, popojdeme dál, prosím tě, jestli už nic nemáš k té demonstraci, ty máš ještě nějaké novinky, nebo nějaké zprávy k aktuálnímu dění, tak ať ještě nám na to zbyde čas, tak dávám ti tedy slovo. Tak já jenom to v rychlosti projedu. Můžeš i pomalejc, máme ještě čtvrt hodinku. Ať máme ty naše konspirace, které se proměňují v realitu, trošku rozšířený zase o něco dál. Ano. Tak já jsem se chtěl zavěnovat trošku vývoji nejenom našeho ČEZu, ale taky jedný z největších společností, která je E.ON. Společnost E.ON totiž varovala před existenčním rizikem, které představují aktivisté, kteří hrozili, že přestanou platit své účty a uvedla, že by to mohlo mít za následek miliardové ztráty měsíčně v celém energetickém sektoru. E.ON také předložil v Anglii vládě návrhy, jak se vypořádat s dramatickým nárůstem účtů domácností za energie a zabránit kolapsu energetických firem. Zahrnovali v těch úkolech snížení sazeb DPH pro maloobchodníky s energiemi z 5% na 0 s tvrzením, že je to nutné ke snížení nákladů. E.ON také vyzval vládu, aby se vyhnula regulačnímu dohledu a poskytla hlídacímu psu, respektive úřadu pro trhy s plynem a elektřinou, větší pružnost nad ochranou cen. E.ON poslal své prezentace ministerstvu financí jen 3 dny poté, co německý energetický gigant předpověděl 4,1 miliardy eur v globálních příjmech před zdaněním pro rok 2022. Začátkem roku finanční ředitel společnosti řekl investorům, že je extrémně přesvědčen o výhledu společnosti E.ON a řekl, že dodavatel bude postupně přenášet vyšší ceny na naše zákazníky. Pokud to bude ovšem prý nutné. To zahrnuje odstranění DPH z domácích účtů za energie, přesunutí sociálních a ekologických poplatků z účtů zákazníků a jejich financování prostřednictvím vládních výdajů. Tak, tato taková rychlo blesko zpráva, tak v podstatě nám chce říct,
že E.ON, stejně tak jako další tyhle ty energetické společnosti, tak v podstatě svoje zisky snižovat nebudou, naopak je budou zvyšovat tím, že veškeré ty další výdaje tak pošlou na vlády, které je budou proplácet. Jo? Takže aby náhodou nikoho nenapadlo litovat ty energetické společnosti, jaký to jsou vlastně ve finále chudáci a že oni strašně trpí a oni, že za to nemůžou, tak oni si tady v podstatě dělí miliardový zisky, platíme to my a platíme to i pak skrze stát. Jo, to ano, je to, je to přesně tak a právě díky tomu, jak jsem říkal, že to Německo nalilo těch 200 miliard eur tak jako ten balík té pomoci, tak to byla v podstatě pobídka pro tyhle ty firmy, aby ještě dále zvyšovaly ty ceny a aby ty ceny šly ještě dále nahoru, což je naprosto něco neuvěřitelného. Ale cílem samozřejmě každé korporace, každého podniku je generování zisku. Jo? A oni samozřejmě půjdou, jak se říká, pomyslně teďkon i přes mrtvoly. No ono je nejsmutnější, že když generují takový obrovský zisky, takže ještě jdou a od státu v podstatě vyžebrávají peníze, které si jinak vydělávají na lidech. Jo, to prostě lidem bohužel nikdo nic neodpustí. No. Ano, ale my to zaplatíme, že jo? A samozřejmě děti jejich dětí, to jde všecko na dluh, jo? Protože těch 200 miliard je na dluh. Když už seš u těch dluhů, tak teda ještě jednu bleskovku. Dluhy Ukrajiny vůči západním bankám. Ano. Nebezpečí, kterému čelí ukrajinský stát, nepochází jen z ruských tanků, ale také ze západních bank a konkrétně z rostoucího zahraničního dluhu Ukrajiny. Ukrajina nečelí tedy pouze těm vojenským operacím, ale extrémně rostoucímu zahraničnímu dluhu. Znamená to, že jakmile válka skončí, Ukrajina by mohla čelit značnému tlaku ze strany svých věřitelů. To ovlivní i plánovanou rekonstrukci Ukrajiny, ale především pak ovlivní a vytvoří výprodej státního majetku do rukou těchto věřitelů. Podle ukrajinské ministryně hospodářství stála ruská invaze na Ukrajinu prozatím 565 miliard dolarů zničené infrastruktury a ztrátu hospodářského růstu. Náklady na poválečnou rekonstrukci se zatím odhadují na téměř 750 miliard dolarů. Ukrajinský vývoz, a to je jakoby poměrně důležitá informace, se od roku 2021 propadl přibližně o 35% a odhaduje se, že HDP se snížil podobným tempem. Současně prudce stoupá inflace a měna země, hřivna, kolabuje a částečně kvůli nedostatku zájmu investorů musela centrální banka země nakupovat dluhopisy vydané vládou, čímž financovala válečné úsilí. Následně banka více než zdvojnásobila úrokové sazby, tedy na 25%, což je nejvyšší v Evropě, proto aby bojovala s inflací, kterou pomohla sama vytvořit. Ukrajinci a jejich globální podporovatelé již dlouho vedou kampaň za odpuštění dluhů. Kyjevu bylo uděleno dočasné zmrazení splátek dluhu do konce roku 2023. Samotné zrušení dluhu, v němž někteří doufali, se však nyní jeví jako nepravděpodobné a dluh vylučují hlavní věřitelé, jakými jsou Mezinárodní měnový fond a Světová banka. Evropská komise, která Ukrajině půjčila více než 13 miliard eur, zrušení dluhu také vyloučila. Mezinárodní finanční instituce, které Ukrajině půjčily obrovské částky od začátku války,
na Donbasu v roce 2014, trvají na tom, aby země nadále splácela své dluhy vůči nim, plus související úroky a poplatky. Výroční zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky minulý měsíc ani nediskutovalo o pozastavení, zmírnění nebo odpuštění ukrajinského dluhu. Dlouhý seznam problémů, jimž Ukrajina čelí, znamená, že jakmile válka konečně skončí, země bude muset tančit podle Mezinárodního měnového fondu, Světové banky a dlouhého seznamu věřitelů napříč světem. I přes platební prázdniny tyto půjčky budou muset být splaceny spolu s úroky, které se nadále hromadí. Jinými slovy, tato kamarádská dohoda v podobě svěrací kazajky uvrhne Ukrajinu do dusivých a neudržitelných závazků. Protože většina ukrajinského dluhu je denominováno v amerických dolarech asi 60%, nebo eurech 24%, spirálovitě rostoucí ukrajinská inflace znamená, že dluhy nebude možné splatit. Výsledkem bude vyprázdněný stát, který nechá své občany na pospas oligarchické vrchnosti lokálního i globálního kapitálu. Parlament nedávno schválil legislativu, která omezuje zastoupení odborů, umožňuje vyjmout ukrajinské pracovníky z národní ochrany pracovního práva a umožňuje firmám svévolně propouštět zaměstnance. Tento nový zákon, proti němuž protestovala i Mezinárodní organizace práce OSN, na druhou stranu tajně ho podporovala britská vláda, byl původně předložen Zelenského vládou v roce 2021, ale byl schválen až teď v rámci válečných podmínek ve schvalování těchto zákonů. Zelenského vláda totiž s touto myšlenkou poprvé přišla během pandemické krize a změny schválila až nyní. Dokonce i samotná vláda odhaduje, že 60 až 80% Ukrajinců může skončit pod hranicí chudoby. To je takový menší opakování toho, která v podstatě Ukrajina se dostává do obrovských problémů do budoucna. Mm-hmm. A tím, jakým způsobem tiskne dluhopisy, jo, rozdává dluhopisy, čímž zvedá úrokové sazby a roztáčí v podstatě další a další inflaci, tak pro ně tenhle ten dluh je do budoucna nesplatitelný. Protože jejich měna v životě, vzhledem tomu, že mají tyhle ty dluhy nominovaný na eura a americký dolary, tak prostě jako nemůže obstát. Takže ani jakýkoliv útoky Ruska nejsou až tak jakoby ekonomicky třeba zdrcující, jako v podstatě jejich vlastní politika ekonomická, kterou započali již, jo, před válkou, protože začali si půjčovat ve velkém už v roce 2014. A tady se vlastně ukazuje i to takové spojenectví na těch liněných nohách, jak se říká, jo, že v podstatě všechno je to na dluh. Jo. Jestli si Ukrajina nebo Ukrajinci někdy mysleli, že jim Západ bezostyšně pomáhá nějakým způsobem, tak v reálu pak bude prostě něco šíleného, s čím ten stát prostě bude bojovat. Nevím, jak dlouho, neumím si to představit, že vůbec někdy válku s takovýma dluhama může vyhrát. Dobře, to je zajímavý téma samozřejmě k zamyšlení. Nám se teď naplnil vysílací čas
první části tedy našeho dnešního pořadu, takže si uděláme 15-minutovou přestávku. Dnes chodí spousta dotazů, za což jsme rádi, takže za 15 minut po hudební pauze se vrátíme a samozřejmě dáme prostor i našim posluchačům. Ano. Dobře, takže ještě jednou všem pěkný dobrý večer a za 15 minut naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia společně s Jirkou Froňkem. Jirko, zdravím tě po Skypeu, slyšíme se? Ahoj, ahoj, slyšíme. Tak, než přejdeme k těm dotazům od našich posluchačů, tak by jsem se tě chtěl zeptat ještě na poslední věc, která se týká včerejška. Jak bys ty demonstrace, které teď ty protivládní probíhají, jak bys je tak v jedné větě zhodnotil? Jako napsat recenzi, jo? Ne, nemusíš napsat recenzi, ale protože ty se jich taky účastníš a spíš tak jako pocitově, po dlouhých letech, jo, kdy v podstatě obrážím demonstrace, to jsou desetiletí, tak tyhle ty mají opravdu jakoby tu sílu. Jo, už je tam prostě vidět, že jsou tam mraky lidí, že to není nějaký úzkoprofilový problém. To, co se řeší těma demonstracema, tak jde vidět, že opravdu se tohle týká spousty lidí, kteří to chtějí řešit a chtějí nějakým způsobem pomoct. Jo. Proto upozorňují stát jako demonstrací na to, že něco prostě se tady odehrává, něco je tady špatně a stát by s tím měl něco dělat. Jo, to, že bohužel máme vládu, která nehledí na zájmy vlastních občanů a stará se o všechno jako možného jiného než o ně. Takže mě to jako přijde velice jakoby pozitivní, že se ti lidé scházejí a je tam prostě jakoby dobrá energie mezi nima. Jo? A je to napříč generacema, napříč pohlavím, napříč politickým nějakým názorem. Jo? Je to taková jakoby spíš všeobecná demonstrace, jo? Že ti lidé jsou prostě, jo, někteří jsou vzdělaní, někteří míň, někteří prostě jsou staří, někteří jsou mladí, jo, prostě je to fajn, jo, je tam prostě společnost, veškerá ta sorta, jo, lidí, jo, když to řeknu takhle v vozovkách jako vulgárně, jo, ale mně se to líbí, jo, já to hodnotím velice kladně. Tak, já v tom cítím obrovský potenciál právě na tu dobu, která nás teďkon čeká, že ta nespokojenost lidí bude samozřejmě narůstat, takže i toto je jedna z forem, jak tu nespokojenost dát najevo a zejména jak žádat nápravu. Takže já to samozřejmě naprosto podporuji a jsem taktéž rád, že v podstatě ti lidé, lidově řečeno, do toho jdou. Já bych byl úplně nejradši, kdybychom tu měli normální stav a každý jsme si mohli jít, jak se říká, po svém a být v klidu, žít v klidu, ale bohužel situace je, jaká je a proto se musíme nějakým způsobem k ní i postavit. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 608 065 958 je pro vás připravené. Můžete samozřejmě dále posílat vaše dotazy formou SMSek, můžete nám do studia i volat a protože máme tady dotazy, tak se hned na ně vrhneme. Dobrý den, my tam včera sice nebyli, ale já sledovala přenos
Vás. Vaše vystoupení bylo skvělé. Děkuji za vaše vysílání. Michaela z Mělníka. Tak, já děkuji paní Michaele z Mělníka. Jirko? Taky děkuji. Tak, a přejdeme hned na další zprávu. Dobrý večer vám oběma, pánové. Příští rok to tady opravdu hodně, jak říkáte, ale příští rok tady bude takový převrat, jaký tahle republika ještě nezažila. Lidi budou doslova na dně a o to víc naštvaný. Hezký večer, Sylvie Ústí. Tak, Jirko, chceš se ujmout slova jako první? No, ono to takhle dopadne za předpokladu, že se nic nezmění a vláda k tomu nepřistoupí tak, jak přistoupit má. Jo, to jinak jako s tím samozřejmě souhlasím, tam není co bych. Ano, já samozřejmě zdravím paní Sylvii do Ústí a vidím to úplně stejně jako Jirka. Pokud tato vláda skutečně bude vládnout, respektive nevládnout, tak jak to činí nebo činila do nynějška, tak toto je více než, tento průběh je více než nevyhnutelný. Já bych si přál, kdyby tato vláda odstoupila co nejdříve, protože tato vláda je prostě, nemusíme to nějak dál blíže specifikovat a komentovat, ale čím dříve tato vláda odstoupí, tím méně chyb v podstatě průšvihu napáchá. Jo, ono to zadlužování neuvěřitelný. My tady vlastně tato vláda nás zadlužila za tuším půl roku tak, jako nás nikdo nezadlužil za posledních, myslím, 10 let. Jirko, 30 let. Tak, no, za posledních 30 let. Jo, jo, vem si, že to je jakoby opravdu je to tragédie. Jo, to, jako, to se nedá ani jinak nazvat. Oni všechno svádí jenom na druhý. Jo, to byla předchozí vláda a to byla tamta vláda a tamhle za to může válka, tamhle za to může, já nevím, elektronika v Číně, tamhle za to může, nevím, americký dolar. Pokaždý jakoby hledají nějaký výmluvy a jediný řešení, napumpujeme tam peníze. Ano. Jo? A když přijde otázka, jako, což by třeba měla z novin někdy přijít otázka, a kde ty peníze vezmete, aby jako občané taky věděli, že se jich to týká. Protože mně přijde furt, jo, zase trošku mě to rozčiluje, protože mně přijde, že většina lidí, jo, ve společnosti, tak absolutně o tomhle neví. Jo, mně přijde, jako když nežijou vůbec ve stejné realitě nebo na stejné planetě, jako žiju já, žiješ ty a žije prostě spousta lidí, kteří chodí demonstrovat. Jo, to prostě, jo, takhle mně to přijde, jo, naprosto šílený. Takže čím dřív odejde tato vláda, absolutně neschopná a s prominutím debilní a objeví se někdo prostě úplně normální, který bude rozumět problémům většiny, jo, v našem národě, tak jsme schopní tohleto o nějakým způsobem změnit. Do té doby ne? Je to samozřejmě přesně tak, jak říkáš. A teď tady máme jeden velice zajímavý dotaz. Jirko, bedlivě poslouchej, protože až ho přečtu, tak ti k němu něco povím. Dobrý večer, pánové. Slyšeli jste už také o plánech Evropské unie na emisní povolenky, natopení dřevem a potraviny pro občany? Na Slovensku už například Tatra banka počítá uhlíkovou stopu svým klientům. Green Deal jede a zrychluje se den ze dne a lidi jsou tak zblblí, že jim vůbec nedochází, že celá ta šaškárna je postavená na lži. Ostatně stačila mi ta studentská klimatická stávka, která teď probíhala, taky hrůza. Díky za moc fajn pořad. Hanka, Praha 11. Jirko, jestli dovolíš, tak já na tuhle zprávu odpovím jako první. Ano,
o plánech Evropské unie na emisní povolenky jsem nejen slyšel, ale já jsem si našel i informace přímo na webových stránkách Evropské komise, která zveřejnila v rámci plánu spadajícího pod Green Deal, ten plán se jmenuje Fit for 55, nová nařízení, která samozřejmě pro příští rok a roky chystá, a tyto emisní povolenky se týkají, je to normální kšeftování s evropskými povolenkami. Jirko, já bych tebe poprosil, kdybychom si na to udělali příští týden pořad, protože samozřejmě ta změna, protože se to týká změny, řekneme přerozdělování, prodávání a podobně emisních povolenek, tak kdybychom si na to udělali pořad, protože ty emisní povolenky nám zahýbou nejen s ekonomikou, ale opět i s našimi peněženkami. A co s našimi peněženkami? Ale i s našimi svobodami. Protože jedním z těch nových plánů je i tedy v rámci těch povolenek emisních v podstatě zrušení vnitrostátních letů a letecké přepravy osobní. Jo, takže tohleto všechno chystají a je to tedy něco neuvěřitelného. Jestli dovolíš, já vezmu telefon, protože nám volá volající, a pak se ještě k dotazu paní Hanky vrátíme. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme dobrý se. Dobrý večer, Jirka ze Šumavy, já vás zdravím oba dva a všichni posluchače, a prosím vás, chci se zeptat, ve středu jste mluvili o nepodmíněném příjmu, docela to tam rozebrali, ano. Ale nějak jste se nezmínili o tom, když by měli všichni nepodmíněný příjem, takže spousta lidí přestane dělat a veškeré služby a veškeré vlastně, já nevím, výrobky a tohle, tak by začali scházet v tom světě přece, ne? Ano, ano. No, takže to jste jako nezmínili a myslím si, že to by byl konec toho nepodmíněného příjmu, nebo ne, já nevím, chtěl bych slyšet na to váš názor. Určitě vám rádi odpovíme a já vám i řeknu, jak to nakonec dopadlo, protože se to týkalo dobře. Německa. Tak jo, poslouchejte dobře, a děkujeme za zavolání. Taky naslyšenou. Tak, nepodmíněný příjem. V podstatě ono se nejednalo to pod názvem nepodmíněný příjem, ale v Německu ta nová vládní koalice, složená tedy se zelených sociálních demokratů a svobodných demokratů, říká se jí také semaforová koalice podle těch barev těch politických stran, tak chtěla teďkon protlačit v podstatě změnu systému sociálních dávek. Nyní se to v Německu jmenuje Hartz IV a nově by to měl být, nebo měl to být takzvaný Bürgergeld. Tenhle ten Bürgergeld měl být samozřejmě navýšen z nějakých, já nevím, 470 euro na 530 plus, to je tedy ten základ, plus tedy ty, že stát bude platit nájemný a služby, kromě tedy elektřiny. A byly tam dvě v podstatě odlišnosti od toho Hartz IV. Ta první odlišnost spočívala v tom, že v podstatě nikdo, nebo respektive ten, kdo je dlouhodobě na těchto dávkách, tak by nesměl už být nucen žádným způsobem do toho, aby si hledal práci. Karel Lauterbach, což je německý ministr zdravotnictví, korona fanatik, tak ten dokonce na Twitteru napsal, že nikdo nesmí být, řekněme právě, nucen do práce, pokud je tedy dlouhodobě
nezaměstnaný. A ten druhý rozdíl je právě v tom, že v té výši tedy těch dávek, že se to tam, navýšilo. Naprosto souhlasím s pánem, co volal, s tím tvrzením, že by spousta lidí i přestala pracovat. Já si nemyslím, že by to byl nějaký úplně veliký nával, protože pro nás, nám se to třeba zdá hodně, ale ono, ten život v tom Německu je přece jenom trošku nákladnější, když se nám to pěkně vyrovnává tím, že nám tady letí ceny nahoru. Na přežití to asi stačí, je to určitě víc, než se dává v rámci sociálních dávek tady, ale nevím, jestli by to bylo nějaký masový. Rozhodně, pokud tam odpadá ta povinnost hledat si práci a pokud tam odpadá v podstatě, protože teďkom byli lidé, kteří si nechtěli kteří si nechtěli hledat práci, tak byli sankcionováni. Jo, třeba o 30% jim to snížili, když nechtěli jít na nějaký to másnáme, tak o dalších 30% másnáme, to je, když vám ten úřad řekne, že máte jít se někam vyškolit nebo přeškolit a podobně, tak toto taktéž odpadá, takže vůbec ty vlastně takový ty veškerý ty restriktivní záležitosti, které měly ty nezaměstnané nebo ty nehledače si práce v podstatě nějakým způsobem nejenom motivovat, ale i donutit, aby si tu práci hledali, tak teď odpadnou. A my jsme se s Vladimírem shodli na tom, že v podstatě by se z toho stala forma nepodmíněného příjmu. V současné době to spadlo pod stůl, protože sice tento Bürgergeld schválil parlament Bundestag, ale Bundesrat, spolková rada, ho zamítla. A právě protože ve té spolkové radě sedí ve většině bývalá vládní strana CDU, nebo Unie se jí říká CDU-CSU, tak ta naprosto stejným způsobem argumentovala jako pan posluchač, který nám volal, a většinově to tedy zamítla. Takže zatím se zůstává u té formy Hartz IV. Teď se to bude předělávat a myslím, že do konce tohoto roku v prosinci by to předělané mělo jít znovu do toho schvalovacího procesu. Takže to je moje odpověď. Jirko? No, pán se ptal hlavně na to, kde by jako stát na to bral. Na to odpovíš líp ty než já. Já si myslím, že oni vůbec neřeší, kde na to stát vezme peníze. Ano. Jo, berte to tak, jakože vám přistane prostě bonus od státu, já nevím, plácnu 10 000 korun měsíčně. Jo, to je na dnešní dobu v podstatě nic. Jo, takže tu práci si stejnak budete muset udržet, abyste si zůstal na nějaký životní úrovni. Jo, takže ono se počítá s tím, že samozřejmě lidé budou pracovat a budou dostávat tady ten jakýsi bonus a tím v podstatě budou přiživovat ty, kteří pracovat nechtějí. Jo, protože ze zákona práci nelze nařídit. Jo, nikdo nesmí být nucen nějakým způsobem prostě pracovat, když nechce a když v podstatě se dokáže i sám uživit, no tak je to dneska už jenom jeho věc. Takže na tohle téma se asi uděláme taky takový oživovací, my už jsme to jakoby řešili v nějakých pořadech, jo, ale ono je to trošku na díl, aby jsme si to dali nějak dohromady, takže to taky spácháme společně. Já jenom ještě panu posluchači, kde na to bude brát peníze, tak jeden z těch zdrojů je například právě Lipská burza, přes kterou my samozřejmě kupujeme předraženou energii,
a z té lipské burzy jde i část peněz do německého sociálního systému. Ty peníze negeneruje Německo, ale generujeme je my. Takže tady by na to odtud ty Němci vzali například část těch peněz. Tak a máme tady další telefonní hovor, takže ho vezmeme. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, haló, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Ano, my vás slyšíme výborně, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Jaká spolaví jsem zavřeme posluchačkou Svobodného rádia. Moc zdravím vás, pana Chytro, i pana Fruňka. Mm-hmm. My jsme se spolu viděli na setkání rodiny Svobodného rádia. Ano. A chtěla jsem zeptat jednu věc. Včera jsem sledovala demonstraci, která byla v Praze. Nemohla jsem jít bohužel tenkrát osobně, ačkoliv se snažím tam být. Mm-hmm. Moc se mi líbilo vaše vystoupení a chtěla jsem se zaprvé zeptat na vaše dojmy z toho, z té akce. Mm-hmm. Potom by mě celé zajímalo, jestli už je nějaký odhad, kolik tam asi bylo lidí celkem. Mm-hmm. A další věc, která mě zajímala od vás, od pana Plňka, váš názor, ohledně té rakety, která měla přistát na území Polska. Mm-hmm. V médiích vyběhlo, že Poláci věděli, že to byla raketa z Ukrajiny, ale čekali na to, co řekne USA. Mm-hmm. Takže mě zajímá, jestli se domníváte, že vliv na to, že vlastně přiznali, že to byla ukrajinská raketa, měli i teď ty volby v tom americkém sněmu nebo v parlamentu, nebo kde to bylo. Mm-hmm. Děkuji moc. Mm-hmm. Dobře, my vám na to rádi odpovíme. Děkujeme moc za zavolání. Děkujeme a taky. Pěkný večer. Hodně štěstí a moc děkuji za vaše pořady a za vaše vyjádření na demonstraci. Oba jste byli skvělí. Mm-hmm. Děkujeme moc krát. Tak jo, mějte se dobrou hezky noc. A poslouchejte dále. Dobrou noc. Určitě. Tak, paní posluchačka, velice milý telefonát. Takže za prvý k těm mým dojmům, já už jsem vlastně o tom tady mluvil, na mě ta atmosféra byla samozřejmě naprosto úžasná. Kolik tam bylo lidí, si nedokážu odhadnout, ale já, protože samozřejmě to nebyla první demonstrace, na které jsem byl, tak bych to odhadnul. Ne, já to radši nebudu odhadovat, určitě jich tam bylo víc jak 20 tisíc lidí, jo. To, jestli bude někdo tvrdit nižší číslo, tak tomu prostě neuvěřím, ale mohlo jich tam být klidně mnohem víc, jo, je to jenom prostě takovej můj hrubej odhad a možná, že jich tam bylo i právě ještě víc, možná jich tam bylo 30, 40 na začátku v tom průvodu, nevím, netroufám si. Bylo to přes celý Nuselák, jo, horko těžko teda spočítat. Tak to bylo mnohem přes celý víc. Nuselák, kolik to je a jo, část jakoby šla na tu první část toho pochodu, pak zase jakoby na tu druhou už ne, jo, někdo se mohl přidat, někdo mohl odejít, to je těžko jako soudit, ale jako to, co si myslím, že napíšou naše média, tak napíšou, že tam bylo několik set stovek účastníků, jo, nenapíšou, že to byly tisíce, desetitisíce, ale napíšou, že to bylo prostě stovky stovek a jo, nějakým způsobem to zaobalí. Co se týče té rakety, tak já jsem osobně, jsem bytostně přesvědčený, že to bylo prostě jako taktický nějaký přivolání dalších do války, jo, protože když se podíváme, jakým způsobem Ukrajina funguje od doby té invaze, tak v podstatě jakoby snaží se celý svět vnést do té vlastně jejich války. Jo? A je to válka, že jo, z důvodu toho, že se prostě nedohodli na něčem, na čem se dohodnout už dávno měli. Jo? To je jako jedna věc. A tím, že v podstatě svět jenom kolem Ukrajiny tak nějak poskakuje. Jo? Nikdo jako napřímo, vysloveně jako napřímo, že by tam poslal svoje divize válčit, tak to jako nevidíme. A ta snaha prostě vyhrát tu válku do posledního Ukrajince je úplně zřejmá. Takže já si myslím, že Ukrajině už pomalu dochází nejenom teda materiál, ale především i lidský zdroj. Mm-hmm. Protože veškerý ty boje, které tam probíhají, tak jsou za obrovských jatkách, jo, prostě je to nesmyslná válka, jsem tam o kilometr, jsem tam o 10 kilometrů, jo, v podstatě je to úplně jedno, ale ty oběti jsou prostě
strašný, strašný. Jo? To jsou prostě čísla a celý svět jako nechce se úplně do toho zapojovat. A z těch vyjádření vlastně Zelenskýho, tak vždycky mi tak nějak přišlo, že se snaží, aby mu někdo jakoby pomohl tím stylem, že tam pošle armádu. A nejvíc radikální sousedi, který by jako do toho Ruska klidně i šli, tak jsou právě Poláci. Takže já mám osobní takový jakoby pocit z toho, že možná i ta raketa byla úmyslně poslaná na polský území a úmyslně třeba sestřelená na polském území. Jo, teď se nebudu bavit o tom, jestli chtěli ty dva lidi zabít nebo nechtěli zabít, to ne, jako těžko říct, jo, těžko posoudit, ale přijde mi, že prostě je to trošku jako hra psychologická a že se čekalo, že celý svět prostě najednou řekne tak, a vy jste zaútočili na NATO a ty tam jdeme všichni a teď se tam rozjedou polský tanky, že jo, já nevím, slovenský, český, jo, všichni tady skončíme v maskáčích a půjdeme někam bojovat na Ukrajinu. Aspoň takhle to vypadalo i z těch prvotních prohlášení politiků, že jo, jo, to je prostě banda bláznů, tam někde přistane na pole v Polsku raketa a oni už vyhlašují válku Rusku, jo, to je naprosto šílený a já si myslím, že naštěstí pro nás teda nakonec, tak to v podstatě ukočírovala ta jedna jediná zpráva z Ameriky, že pravděpodobně se nejednalo úplně o útok Ruska na Polsko. Jo, jinak naše pletací, že jo, Markéta, jo, v čele s Černochovou a dalšíma tady těma militantama, tak to bylo naprosto jasný, jako že nás opravdu chtěli už do té války připojit, vysloveně připojit. Já jsem četl na německých serverech, že se jednalo o ukrajinskou raketu. Jo, takže to je, já jsem se tím podrobně nezabýval, protože jsem neměl čas, ale německé servery, které já jsem viděl, tak informují o tom, že šlo o raketu ukrajinskou. No, víš, jak začala druhá světová válka s Polskem, že? Jo, prostě útokem na, jo, v převleku pod flešnou vlajkou vlastně útokem na nějaký vysílač. Jo, a takhle prostě ty války začínají a války se vždycky rozhoří, jo, stejně tak jako atentát, že jo, na Ferdinanda v Sarajevu. Jo, prostě v podstatě bezvýznamná událost dokáže prostě vyprovokovat konflikt, kde budou miliony mrtvých. Ano. Tak, jo. Máme tady další telefon, takže dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady ještě jednou Silvie z Ústí. Prosím vás pěkně, já poslouchám to vaše rádio. Ano. Mluvíte teďko o té bombě, co vlastně spadla na Polsko. Ano. Mně to připadá, že Zelenský vlastně chtěl tu špinavou bombu, furt říkal, že Rusové, ale měl to určitě v plánu von. A protože mu nedali atomovku vlastně Američani, tak on musel udělat něco, aby vlastně ty Američany vyprovokoval, že Rusové zaútočili na to Polsko vlastně. Takhle mi to připadá, že prostě co nedostal, tak my to uděláme jiným způsobem. Asi takhle mi to připadá. No a ještě bych měla jednu poznámku. Když člověk se prochází po Praze, tak si připadám jak v protektorátu. Přesně. Tam byly vlajky vlastně ukrajinský a český. A jak to bylo v protektorátu, tam byly s křížem a tam byly český. Ano. Takže tak nějak mi to připadá. A vlastně máme všechno dvojjazyční. Jako když to bylo v 38. Ano. Takže to je asi můj názor na dnešek v našem státě, že jsme se dočkali. Děkuji moc za vaši práci a mějte krásný večer. Naschledanou. Děkujeme za zavolání. Naslyšenou. Tak já s paní posluchačkou teda musím souhlasit s tím, že skutečně to, co člověk vidí v Praze, nebo co jsem já viděl v Praze včera, tak připomínalo to, co popisovala paní posluchačka, protože já jsem
nepochopil a je pro mě naprosto nepochopitelný, jak může někdo nosit vlajku v podstatě jednoho státu a vlastního státu a mít na sobě trikoloru a jo, to je prostě, ten kontrast je opravdu, opravdu šílený. A ještě jednu věc. My jsme včera šli kolem Václavského náměstí na hlavní nádraží po skončení té demonstrace. Na tom Václavském náměstí jsme slyšeli a viděli, že to Václavské náměstí bylo relativně plný, ale média, tuším, že Česká televize přinesla zprávu o tom, že se tam mělo, že tam měla probíhat proukrajinská demonstrace. Nicméně tam probíhal ukrajinský koncert. Tam byla nějaká hudba, já nevím, jaký to byl styl, bylo to hrozně hlasitý a jestli to bylo nějaký techno nebo co, nevím. Jirko, nevím, jestli ty se v tom vyznáš. Jo, bylo to v ukrajinštině a samozřejmě to publikum, aspoň co jsme my tam viděli, nebo já tam viděl, tak bylo taktéž ukrajinské. Jo, takže to jenom tedy pro doplnění toho včerejška. A já se podívám ještě na ty zprávy, co píšou Němci, a já se k té bombě samozřejmě ve zpravodajství vrátím, která tedy spadla nebo dopadla na tu polskou stranu. A aby posluchači věděli, jak se tato událost popisuje, řekněme, alespoň v těch německých médiích. Tak Jirko, jestli ty se k tomu chceš vyjádřit? Já si myslím, že ještě se jako do budoucna třeba ukáže, jako kdo to udělal, jak se to stalo, proč se to stalo, jo. Ale můj první pocit je takový, že prostě nás chce někdo vtlačit zase jako blíž do konfliktu. Blíže do toho konfliktu, ano. Jo, to prostě takhle jako to vypadá, jo. A co se týká těch Ukrajinců, ukrajinských vlajek, mně už to taky nepřijde jako podpora. Jo, mně už to vysloveně fakt nepřijde od těch lidí v podstatě jako podpora, ale spíš jako takový, jakože no, tak jste tady doma, tak jste si tady vytvořili nový stát, no. Tam prosím ten hold. Toho... No, něco jste přišli, něco novýho zase tady máte, no. Tohle se děje jenom v České republice. Já jsem v Německu neviděl, že by tam někdo nosil ukrajinské stuhy. V Německu člověk vidí ukrajinskou vlajku pouze jen velmi, velmi zřídka. To, co je u nás, to je něco, co se úplně vymyká všem ostatním okolním státům. Toto nikde jinde, mluvím teď o těch státech na západ, není. Ta propaganda je prostě přehnaná a je obrovská, je masivní a je jen a pouze v České republice v takové míře, v jaké ji tady vidíme my. Jirko, já bych se ale teď ještě chtěl vrátit k tomu dotazu, abych na to nezapomněl v rychlosti, paní Hanky z Prahy 11, protože ona se tady ptala na ty dotace, na ty emisní povolenky. Já jsem jenom to chtěl doplnit o to, že my se k těm emisním povolenkám dostaneme v příštím vysílání v pátečním. A to z toho důvodu, že skutečně tady se zakáže nebo zruší v podstatě de facto i to letectví. Jo? Já jsem zvědavý, jak budou lidi lítat na ty dovolený, jak prostě se budeme pohybovat a jakým způsobem budeme cestovat. Já už vidím, že ty plány, že cestovat prostě a lítat k moři například, tak jak byla spousta lidí zvyklá, se už prostě nebude. A pokud ano, tak to bude velice, ale velice nákladné. Takže jenom pro doplnění. Vážení a milí
posluchači, protože tady máme i SMSky, tak já teď vezmu SMSkové dotazy. Dobrý večer do studia a posluchačům. Reaguji na trikoloru čepic dvou žen, které byly na špici peletonu. Když jsem viděl záběry z pochodu, bylo mi jasné, o co se zelená diktatura opře. Nesouhlasím s Péťou a jeho sympatiemi k německému a ukrajinskému fašismu. V Německu podporuje sudetoněmecký Landsmannschaft a bratříčkuje se s Posltem a na ukrajinské straně s banderovci, kterého si určili za národního hrdinu. Z toho je mi blivno. Neměli bychom si nechat diktovat od kohokoliv, co si máme myslet a zachovat si zdravý rozum, pokud jej ještě někteří nestratili. Díky za skvělý pořad, René z Prahy. Tak my děkujeme taky Renému z Prahy. Jirko, chceš se k tomu vyjádřit? No tak ono, že jo, ta pětikolka, tak v podstatě tím, jak je proevropská, tak je zároveň i pro německá, protože Německo a mimochodem teda i Francie, tak řídí Evropskou unii, takže oni jako Německo udělají jenom to, co jim na očích uvidí. Jo, cokoliv. Cokoliv. Dobře. Jo. Takže to bratříčkování, to mě nějak jako úplně nepřekvapuje, že jo. To, že on tam jezdí na Landsmannschafty, no tak to už vůbec ne, protože on má přece pochopení. Ano. Jo, on má pro všechny pochopení, jenom ne pro vlastní občany. Takže jestli pro Ukrajince, pro Američany, pro Němce, pro kohokoliv jinýho. My si můžeme taky klidně udělat jedno vysílání o Berndu Posltovi a sudeto německým Landsmannschaftu, protože mě udivovalo a já jsem se na to i ptal přímo některých politiků, straníků KDU ČSL, proč se s nimi tak kamarádičkují. Napřímo mi nechtěli odpovědět, ale postava Bernda Poslta je velice zajímavá. Nejenom právě z té pozice toho sudetoněmeckého Landsmannschaftu, ale on působí i v jiných strukturách a ty jsou, bych řekl, ještě mnohem zajímavější. Tak my tady... Tak prosím, slumte si rádio. No, dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer. Zapadalova ze Zlína. Zdravíme vás. O té bombě v tom Polsku. Já si myslím, že to 100% udělali teda na schvál Ukrajinci. A jedna věc mě napadla. Já bych ani moc nedala za to, že to upekli s Fialou, když tam byl. Protože když jsem potom poslouchala nebo viděla, co psali, jo, prostě to bylo Rusko, okamžitě musíme na Rusko zaútočit a tady to. Já bych ani moc za to nedala, že to upekli tím naším pošahaným Fialou, jak tam byl. Nevím, co si o tom myslíte vy, ale já to tak prostě beru. Tak zatím nashledanou. Děkujeme za zavolání. Tak, já to znovu zopakuji. Já se podívám skutečně na relevantní informace, které jsou ze zahraničí, protože tady v České republice z těch médií to absolutně nemá smysl potom pátrat. Já se potom podívám se, co píšou Amerika, co píše Německo, co píše a tak dále. A určitě, vážení a milí posluchači, toto zazní v dalším vysílání v pořadu Geopolitan. Takže buďte prosím trpěliví, my se té pravdy k té pravdě dobereme. Tak, mám tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, slyšíme se? No, dobrý večer, tady Vašek z Vodňan. Zdravíme vás. Já jsem chtěl jenom připomenout, jestli se vůbec ví, jestli někdo ví, nebo jestli se o tom mluví, že Fiala je členem Panevropské unie. No, dobře, povídejte. A jestli vůbec lidi ví, co to ta Panevropská unie je, jaký má plány, jaký má cíle, jo?
Dobře. No, já jsem právě u tohohle z toho narazil, u toho Bernda Posselta, a já jsem si to teda chtěl nechat na ten, řekněme, pořad věnovaný tomuhle z tomu. Ale ano, já o tom vím, o pan Evropě, o těch plánech pan evropských a o tom, že tam působí i Bernd Posselt, o tom, že tam je samozřejmě i Fiala a další struktury, další lidi, takže o tom víme. Ale je dobře, že to říkáte, protože vidím, že to posluchače jako vás zajímá a je dobrý tyhle tohleto rozkrýt a prostě medializovat. I Fiala a další struktury, další lidi, takže o tom víme. Ale je dobře, že to říkáte, protože vidím, že to posluchače jako vás to zajímá a je dobrý tyhle Ano. Ať se pak nikdo teda nediví, jaký hájí zájmy, že jo? Tak já vás jenom poprosím, kdybyste si stáhnul rádio, protože my tam máme, vy nás slyšíte dvakrát. Ano. Ať se pak nikdo teda nediví, jaký hájí zájmy, že jo? Tak, pane posluchači, já vás poprosím stlumit si rádio, protože jinak se špatně budeme slyšet. Rádio, protože my tam máme, vy nás slyšíte dvakrát. Tak, já nevím, jestli pan posluchač... No, slumil jsem si tak, rádio. Výborně, tak teďkon se slyšíme přímo. Ono to rádio má 30 vteřin zpoždění, víte, takže právě proto je potřeba to stlumit. Jak jsem říkal, je potřeba to lidem taky dát vědět. Já na tu pan Evropu jako takovou, ona je do toho zainteresovaná i ta politická strana VOUT, která tady působí po celé Evropské unii a podobně. Je to povídání na delší dobu, ale dáme to dohromady a uděláme na to ten pořad. Jo, děkuji moc, mějte se pěkně. Hodně elánu do té další vaší práce, jo? Děkujem, elán máme. A my vás podporujem. Díky moc a díky moc za ten námět. Mějte se hezky. Jo, protože o tom se vůbec nemluví, jo. Ano. Já jsem ještě neslyšel nikoho, že by se o tom zmínil. Tady vůbec lidi neví, co to ta panevropská unie je, jo? A o co jí vůbec jde. Ano, ano. Já vám slibuju, že na to ten pořad uděláme. Jo, děkuju moc, mějte se pěkně, naslanou. Tak jo, mějte se taky hezky, naslyšenou. Tak, Jirko, já nevím, jestli ty jsi slyšel o pan Evropě, ale... Jo, poslyšel. Jo, a uděláme si na to vysílání, protože to je velice zajímavý téma a tam ty struktury teda to je, tak jak jsme se bavili s panem posluchačem. Tak, to je. Tak, máme tady od pana posluchače Tomáše z Vysočiny SMS-ku. Dobrý večer, pane Chytro, ohledně rostoucího zadlužení Ukrajiny jsou vysvětlitelné výroky rezidenta Zeleného o tom, že nebude o míru s prezidentem Ruska jednat a tlačí Západ, aby mu dodával zbraně a finanční prostředky. Za další prezentuje, že Ukrajina zvítězí a že Rusko zaplatí veškeré dluhy a závazky plynoucí z války. Tomáš z Vysočiny. No, já nevím, ono to není k smíchu, jo, ale pokud někdo přemýšlí tak jako prezident Zelenský, tak asi nechápe dost dobře, jaká je realita, jo, protože pokud si někdo myslí, že Rusko zaplatí veškeré dluhy a závazky plynoucí z války a že teda Ukrajina jako vojensky nad ním vyhraje, tak já se tedy domnívám, že tomu tak rozhodně nebude. Jo, i kdyby se dokonce podle některých analytiků, zrovna dneska jsem poslouchal, teď jsem zapomněl jméno, ale to nevadí, je to jeden taky známý český analytik, strašně mu šlapou taky po patách, tak on řekl, že prostě vojensky nemá absolutně na to nikdo, aby to Rusko vojensky porazil, protože pokud by se o to někdo pokusil,
tak začnou lítat atomovky. Rusko se prostě bude bránit v případě přímého ohrožení i tímhle způsobem, a to by potom byl konec. Hlavně by to byl konec Evropy. Jo, takže já nevím. Jestliže tohle to prezentuje pan Zelenský, tak ať to prezentuje, ale já jsem přesvědčený o tom, že je to naprostý nesmysl. Jirko? No, je to absolutní nesmysl. Rusko v životě nepřizná to, že by tu válku nějakým způsobem způsobilo a upsalo by se k reparacím.